Čaute lidi, já vás vítám u dnešního videa, že budeme natáčet Roblox. Musíme si dát nějakou hru. Napište do komentářů, jakou tam mám příště dát hru. Tak jdeme na nějakou hru. Zahrajeme si, počkejte, zahrajeme si tady tu. Jdeme na to. Budeme tam sami. Žádného kamaráda. Budeme tam minulý příště kamarády. Tak jdeme na to vrhnout. Jdeme na to. Takže jsme tu už. Musíme tankovat na to benzín. Radši si to vezmu, kdyby náhodou. A teď jdem do toho. Kávu. Co to zavírá? Tak máme ten. Nalít benzín. Mám tam ještě dát. Aha. Není tu ještě jedno. Ještě. Co to je? To taky radši vezmu. To ještě dá. Aha. Počkej. Já nevím, jestli a můžeme jednat. Tak jdeme se na to vrhnout. Tak, už jsem to udělal. Už jsme tu. Takže jdeme na to. Tak lidi, jdeme se na to vrhnout. To je nějaká dobrá. Mě to nevede, dobrý. Jeď. Já to nechci jet. Škoda za Robuxy. Jeď. Já nemám žádnou lékárnici. Tam máme zahnout tam. Tam určitě ne. Karolička. Já je předu. Oh no. Ten medvěd. Něco jsem si tady všimnul. Že tu je. Že to je něco. Au. Tohle. Počkej. Jedem. Oh no. To je škoda. Jdeme to ještě jednou udělat. Takže lidi, už jsme tu zase. A teď můžeme jet. Tak jedeme.
stalo? Oh no. To je copka. Tady... Počkej. Moje. Dáme rychle na panku. To je rychle. No ještě. Až to trošku uvidím. Oj. Nevím, co to dělá. Jak se to dělá? Já jsem hrál jinak. To dělá lepší. Takhle. Tak jdeme na to. Jsme tady. No. Vypadá to docela dobře. Hlavně ať... Ne, ať... Počkej. To tam bude 2 minuty. Já musím vystoupit. Tady ještě, jestli tady ještě něco nenajdu. Já jsem netankoval už. Co děje? To padá. Že? Jeden. Tak jeden. Cože? Tam je pistol lidi. Tam je pistol. Pistol. Tady česky napsaný. Pistol. To je česky. Možná česky. Tak jdeme na to. To se mi nechce. Jedem. No. Oh ne. Já nejde. No, bohužel, musím to zase udělat. No to vidíš. Nějaký dlouhý. Dáme to. Ať to došáhne. Dobré. Oh no. A jdeme ver... Není benzín. Já za to nemám. Počkej, tady je díra. Vidíte? Je díra. Lidi, já jsem nemám takový video. Já jsem
Mě tady a já jsem to dal, ono to vyselo. To bylo ta stejná, ale jiný hra. Trošku lepší. Lekarní. To za mě. Takže na takovou nemůžeme. Máme lékárničku. A teď mám tohle. Teď můžu tam natankovat. Už to máme plný. No. Jdeme vyrazit. Už jsme tu. A nejsme až... Jsem si tady nějaký... Tam by jsem se zabil navždy. A tady musíme to dostat. To je dobrý řešení. Dívejte. Ono to lítá. Počkej. Ono to stejně na strom. Zvedni se. No konečně. No to podařilo. A dívejte se na tu vlajku. Jsme ukázali druhou. 3, 2, 1, teď. Je to lékárnička. Tak jo. Jdeme vystoupit. Jdeme se na to podívat. Tak. Jo, pojď, vem to. Jedna. Druhá. Med. Lékárnička. A na co pak potřebujeme tu lékárničku? Na moje životy? Já to nic nemám. Cože? Tak jdeme na to. Už je druhá a pak nás čeká třetí. Jeď! Zaber! Nevím, kam mám jet. Asi tam. To jede strašně pomalu. Oh no. To se nám bude hodit. Já se to nemůžu věnovat. To je nic, ale škoda. Apple. iPhone. Tohle je Apple. No to je Apple. Když to je iPhone, to má být. No tak nic. Takže mám iPhone. Takže zavolám tátovi. Ať pro mě přiveze. Jedem. Oh no. Oh. Yes. Ono to lítá. Jedem. Co to bylo? A teď děsivý ten monster. Já tu nepřežiju. Chápete, že tu nepřežiju? Teď tu není žádná lékárnička.
počkej. Bylo tam, není tam lékárnička. Jedem. To jsem pokazil. Teď jsem myslel, že to strašně pomalý. No zaber. A teď ono to netočí. Když napíšete co nejdřív, tak to natočíme co nejdřív. Když napíšete do komentářů, co tam máme dát. I na ty auta, já nemám Robuxy. Ani je nebudu utrácet. Já umřu. Dívej, kolik je ta lékárnička. To je ještě za polovinou. Jeď. Ona to nechce jet? No to nejede. Mám nápad. Takhle to budu dělat navždy. Takhle. Pink, pink. A pojď, zavři se. Takhle. Tak, ok. Takhle to budu vždycky dělat. Až do konce videa. No jeď, zaber. To nechce zabrat. A takhle to budu dělat navždy. Takhle to budu fakt dělat. Tak, chybu. Jeď, no tak jeď. Už to jede. Ono to nechce jet. Tak zaber. A ještě jednou. Takhle to budu dělat. Dnešního videa. Takže lidi, je za chvilku umřu. Hustý. No to bude trošku problém. Když jsem spadl tam, tak byl průser. Já jsem umřel. My to nedohrajem až do konce. Dávejte lajky a odběry a uvidíme se na dalším videem. Tak čau a dávej lajky. A ještě ten like nezapomeň dát. Tak čau. Čau. A nečekej na druhý video.